Čauky, v minulém videjku jsem vám ukazoval tyhle ty bodky na štafle ochrany gumovy. Předváděl jsem to na koberci, na kterém byla v hale folie ochrana. Maloval jsem tam šikminu ze sádrokartonu a chodil jsem a viděli jste, že dokonce ani ta folie se nepotrhala. Ale na to si musíte dávat pozor. A v tom videu jsem vám sliboval, že vám předvedu starší model, který jsem používal. Ten jsem zavrhl teda, protože se mi zdá, tenhle ten šedej, novej, je lepší, protože má půlkruhovej tvar. Tady jakoby je oblí, ta spodní strana. A zdá se mi, že se na tom lépe chodí a je to trochu asi... Jakoby i ta plocha styčná s tou podlahou je trošku menší na to nachození a vlastně i na to poškození, že tam není takovej styk, jo, s těma, ten tlak, jo, na nějaký případný prostě čurbes, co je na té podlaze, nebo špína. Další starý model byl širší trošku, ta guma je přibližně stejně viskózní. Možná ten nový model je trošku měkší, ale víceméně jde spíš o tu spodní stranu a tam se mi zdá, že dokonce tenhle ten užší model nový, co používám, je ta spodní strana širší, ta guma, což je taky vlastně výhoda, jo, že je snad až tady nějaký centimetr, jo, vylitá. A tady na tom starším modelu se mi zdá právě, že opačně, že je ta spodní strana ještě snad uší, jak tady tohleto, nějakého půl centimetru, což je teda blbý, protože vidíte, že se to schází, jo, opotřebovává, jo, že zmizel vlastně ten vzorek z toho a je zešlapanej a už tam teda té gumy moc nezbývá, což je taky blbý, jo, když na něco šlápnete a neprotlačí se to do té gumy, máte tam vlastně skoro už až ty dřevěné štafle, že, tu stojku, tak to už pak zničíte, že, ten podklad. Takže dojdu se vám tady na těch štaflích, jo, a uvidíte sami, prostě je tady historická nějaká stará dřevěná podlaha, parkety, je to, myslím, nalakovaný nebo namořený něčím, ale uvidíte v detail, vám ukážu na konci toho videa, že se to vlastně nepoškrábalo tím chozením, abyste měli prostě důkaz, že vám to tam, že to není nějaký smyšlený prostě blábol. Samozřejmě musíte si dávat pozor na to, aby jste měli tu podlahu čistou, jo? Pokud by tam byly nějaký kamínky nebo nějaký špuny, jo? Nějaký odstřížky, třeba sklepu, nějaký profil, tak to už je problém. Že? I když na to šlápnete s tou gumou, tak by to bylo zničené. Tak teď vám ukážu ten detail a u příštího videjka se uvidíme snad. Takže na budouce. Čauky. Thank you.